této lekci si řekneme, jak určujeme průsečíky s osami x a y. Tentokrát hledáme průsečíky pro lineární funkci. Nejprve rovnice y rovná se minus 4x plus 6. Pokud bychom měli určit průsečíky s osami x a y, funkce, která má takovýto nějaký průběh, tak průsečík s osou x má vždy y-novou souřadnici rovnu 0. Stejně tak průsečík s osou y má naopak x-ovou souřadnici rovnu 0. Druhé souřadnice musíme dopočítat. Pokud mám rovnici za a y rovná se minus 4x plus 6 a mám vypočítat souřadnice průsečíku s osou y, vezmeme pro jednoduchost, tak to udělám následovně. Vím, že jedna z těch souřadnic, tedy xová, má být rovna 0 a y-novou dopočítáme. Já si ji tady smažu, abych ji tam později rovnou dopsala. Tak. Tak, přepneme se do režimu pera. Do rovnice y rovná se minus 4 krát x plus 6 dosadíme za x souřadnici 0. Dostanu tedy rovnici y se rovná minus 4 krát 0 plus 6. Je to tahle ta 0. Minus 4 krát 0 je 0. Cokoliv, když vynásobím 0, vždycky mi vyjde 0. Potom výsledek téhleté rovnice je 0 plus 6, což je 6. Takže do souřadnice y dosadím to, co mi vyšlo, a to je 6. Takže souřadnice průsečíku s osou y se rovná bodům 0 a 6. Jako další krok máme určit průsečík s osou x, p, x. Jak jsme si před chvilkou říkali, tak y-nová souřadnice je rovna 0. Pamatujeme si to podle toho, že je to vždycky ta druhá oproti označení průsečíku. Takže když průsečík s osou x, y-nová je rovna 0. Znamená to, že do rovnice opět dosadím to, co znám, ostatní dopočítám. Takže y je rovno 0. Takže 0 rovná se minus 4x plus 6. Mám lineární rovnici o jedné neznámé, takže upravíme a dopočítáme. Minus 6 rovná se minus 4x děleno minus 4, dáme do závorky. Máme tedy minus 6 děleno minus 4 rovná se x, minusy se mi zkrátí, minus děleno minus mi dá plus. A 6 děleno 4 upravím do základního tvaru na zlomek, jsou 3 poloviny. Takže xová souřadnice průsečíku s osou x jsou 3 poloviny. A máme hotovo.